V minulých dnech jsme oslavili 20. výročí vstupu České republiky do Severoatlantické aliance. Z místa, kde jsou vystavené naše přístupové listiny, děkuji těm, kteří u tohoto tehdy byli, a hlavně všem, kteří k našemu úspěšnému členství přispěli a přispívají. Vojákyně, vojáci, zaměstnanci, jsem na vás všechny pyšný. Armáda se za 20 let výrazně proměnila. Vysoká důvěra u občanů naší země i prestiž mezi spojenci jsou důkazem, že svou práci děláte dobře. Děkuji i za to, jak jste v uplynulých týdnech k oslavám přispěli prezentací armády a vašich útvarů v médiích, na konferencích nebo na výstavě techniky na Hradčanském náměstí. Poděkování patří i médiím za důstojnou připomínku tohoto výročí. Oslavy našeho členství v NATO vyvrcholily na Pražském hradě konferenci s příznačným názvem Naše bezpečnost není samozřejmost. Přesně to bychom si měli pravidelně připomínat. NATO je pro nás všechny zárukou, že na naší obranu nejsme sami.